Tak tahle studánka, ať byly sebevětší hejce, nikdy nevyschla. A byla takhle. Takhle nahoru, kamen a přes to plát. Tak vidíte, jak si pamatuju. Takže o tadyhle vlastně začínal? Tady takhle rybníček, takhle dokolo. Já jsem se tu topil. Naši přijeli na motorce, na Monzerátě byla pout a koupili hůlku, jako dědeček, jo, chodil. No první, co bylo, tak jsem šel měřit vodu do rybníka na placatý kámen, kde ženský máchali prádlo vždycky. No a přijeli a já jsem tam žuk, segra mě najednou neviděla, jenom špičky prstů. Tak ona utíkala tady na dom. Tatínek byl v trenkách, jak se převlíkal. No a říkali, že utopenej vyplave. No, tak mě zahlídli zase. A já si vzpomínám, že mi držel takhle za nohy a mi tekla všude voda. A zelený. Já viděl to bílý, jak oni říkají, tak jsem to viděl taky, to už jako ten konec. No, tak mi dali do postele, zpamatoval jsem se. Segra mi zachránila život dvakrát. No jednou tady, stůle, tam ty placáky tady někde by měly být všude. No jo. To jsou takové vzpomínky tady. Na týhle kašle, no hele, tady to, ta studánka je na té fotce, ale pomohla nám ta fotka, to jsou rád. To rozhodně. Já jsem jich mohl vzít víc. A vy máte ještě víc těch fotek z Lešnice? Možná jo, abych musel hledat v albumu. Hele, to je, pojď, ven si to do ruky, já to no. Tohle je vršek jenom, kde jsme bydleli, ale on to je rozpůjčovaný většinou. Že ona existuje třeba Kronika Maříže. No a tam je hodně o Lešnici taky. Tohle byla náves, co tu vidíme, tady ty stromy a to. Jasně, tady před náma jsou vlastně tyto domy. No, můžeme se tam jít podívat. No a ty jména, kdo tu byl, já už znám jen ty Češi a potom ty Němci, a to byl Steindl. A když oni zase tu mají příbuzní, třeba většinou tady ty, jo, kdo tu bydl, třeba ty, teď jsme byli tuhle Mácovi, ve Slavonicích bydlí Mácovi. No, to jsou jejich pra děcka, nebo jak to je, ne? Potom tady bydleli Novotnovi, tak tady z té chalupy, ty měli Máňu a Pepka. Pepek, to jako jezdil s Hovnocucem ve Slavonicích, jako ve JZD. No a už měl jako jejich vnuci. Tady ty Novákovi. No. Třeba tam ty dolní, jak byla ta budka Novákovi, tak ty měli, tam žije už jenom Marta v Pečkách, v Pečky u Kolína. Zemanovi, ty bydlí ve Slavonicích. Jako, ale to jsou jejich pravnuci, nebo co to je. No a odstěhovali se, když oni si mohli vzít jenom pár kilo. A jako přes hranice. No, tak se jim pomáhalo, jak se dalo na vozejku právě tou cestou, jak máme to auto. Tak tam, že oni mohli, já nevím, 20, 40 kg. Třeba vím, co nesu.
A takže se sem ještě vraceli potom pro věci? Jo, no, nebo se jim to nosilo na hranice. Jasně, jasně, takže se jo, kooperoval tak, jak tady jo. Lidi vždycky žili dohromady, tak... Jo, no, oni tu žili, no a museli to opustit, já nevím, měli na to třeba týden, nebo já nevím. No a... Naši přišli a byl dobytek v chlívech. Takže se musel postarat o dobytek. Prvně o dobytek. Dojít krávy a to. Dobytek si nemohli odvíct žádné, jo? Ne, já nevím, to asi ne. Že to stěhovali tady do Rheinholzen. A šli k někomu teda, jo? Šli k někomu, ten jim zas pronajal 100 dolů. Jo, jo, jo. Jo, a že si to dali do toho. No, že se třeba dvakrát otočili, no, nebo to. Že se jim pomáhalo, kde se mohlo, ne? Když to člověk. Jak jde? No, já nevím, tady asi. Já vím od našich, že Máti vždycky vzpomínala, jak mě přišli. Ze strachem čekali, co bude, že oni možná i financi o tom třeba i věděli, nebo já nevím, no. Nebo to hlídali jenom ve dne a tohle bylo večír nebo v noci. No a potom přišly ty dráty. To se dělal kácely lesy, pásy se tomu říkalo, že se dělá pás pro dráty. Tak tady byli i rakouský dělníci. Jako, no, z té vesnice, konkrétně z té Lešnice, když jste mluvil, z Lexnix, nebo jak se jmenuje. No a já jsem po převratu u nich byl. Se podívat, co dělala tady ty pásy, jako v lese, no oni to neměli soukromníci, jo, šli pomoct Čechovám tady kácet ty klády a to. Že máti dělala v lese teda, jo, moje máti, jo, dělala jí táta v lese, takže jako k tomu měli přístup, jo. Jako, no, oni dali vojáky hlídat, jo, vojáci to hlídali, jako ty dělníky. No, ale, že oni měli koně. A, jak ona se jmenovala? Lloydova. Lloyda. Ta rakušačka. Která tady pomáhala? No, co pomáhala, no, na učích jsem byl. To je zajímavý, že... Z Rakouska někdo tady pomáhal dělat pásy. Dělat pásy z jakého důvodu? Nebo z jakého, no, ten pás tu dělali kvůli tomu, že tam měli být v co nejbližší době dráty osnatý a minový pole a já nevím, jo, to byly troje dráty. V prvních drátech vedl proud, potom byly dvoje dráty jako ochranný, jo, a před těma ochrannýma ještě byla struna natažená. To jste šel třeba vyčurat a zakop jste o silo nebo ten drátek a vystřelila vám za prdelí raketa. V tu ránu jste tam měl vojáky. To, ty jejich cesty třeba ze Slavonického útvaru sem, to mohlo trvat, já nevím, 2 minuty, 3. A kde byla ta zvonice teda? Když je tady ta studánka, tak v kterých místech byla ta zvonice? Tady někde. Tady. Hele, tam se k té zvoni... Tady někde, jak jsou ty to šábí, nebo tady. Sem se chodili dávat vzorky mlíka. Kdysi, ne, když ten nadojil a přijelo auto, tam si vzalo vzorek mlíka, jestli v tom není voda, nebo tady, ty nemoce, jo. Ale tady někde byla ta, bych řekl, kaplička. Ta byla celá dřevěná, myslím, z došku. Já dřív tak jsem chodil na ovoce, když to odevřeli. Jo, jako jabloně, na hrušky. Tohle je třeba v zimě. A tohle je pohled odkaď? Tady od toho rybníka.
Tady ze spodu nahoru. Jasně, ale to, já si myslím, že ještě bychom měli dál, ne? Tady do té zatáčky jako... Že ta náves... Dívejte, tady byly domy, tady byly domy. Ne, tady se výjíždělo z Maříže a tady bydleli jenom Novákovi a takhle to je jenom takhle dokola. Dívejte, tohle je vršek, jo? Tohle byla naše chalupa. Jo? A to je která? Asi tadle. Osmička, vidíte. Jo? Číslo 13 to mělo popisný, jestli vám to něco řekne. A to tady teďka... Já nemám brýle, já bych vám... Není vidět. No. Jasně, ale... A tohle je v zimě... No, tady je kaplička, je tady žlutě. Jo, tady je... No. A to je ta vaše chalupa, tady toto? No. Jasně, tak já se... Takže žlutě je kaplička a tady je teda... Kde tu máte tu kapličku? Tady je žlutě, vedle toho rybníčka stála, že jo? No. No a tady bydleli, tady byla hráz, jo, studle. Ano. Tak tady bydleli Homolkovi. Přízeň to mělo taky nějak... Či oni byli... Provazníkovi. A tady tohle teda byla chalupa, to už byla... Toho ta... Nováka, toho horního bylo, Nováka. A mezi tím... Mezi tím je cesta, uvoz. Jasně. No. Jasně, rozumím. A tady byly jedna řada baráků a tady ano, druhá. Ano. Tady byla budka a tady byla normální cesta, jo, tuhle do toho Reinholce. Ale to potom... Nechali zarůst, se zarostlo, no až teď to objevili zas. Jo, ta studánka napájela rybníky v tom roku, jak bylo 47 nebo kdy, jak říkali, sucho, tak stačila napájet ten rybník, ty studně ostatní vyschly, jenom ta všechno zásobovala. No tady jste teoreticky pod Kadolcem, ne? Jo, že ten je na vrchu. No a tady to stýká dolů. Ještě před třema rokama jsem chodil na Vořechy. Tamhle, k tomu uvozu, ale druhou stranou. Podle kamení to poznáte a podle cihel, že tu bylo stavení. Akorát jsem měl vždycky strach, že se propadnu do sklepu, jo? Že každý barák měl studňu a nejmín takový dva sklepy. A že ono to je zarostlý, jako... A jsem se, když to podevřeli, dost chodíval. Mácovi, Novotnovi, Homolkovi a my čtyři. Čtyři teda, jo. No sem přijeli ty buldozery, nebo ty deťáky, nebo co to bylo, a srovnávali, strhávali stodoly a... No, tak tady, jestli byla ta hráz takhle, tak tady po té hrázi se chodilo k Novotnům. Tohle je asi ten rybníček. Já jsem se tu topil. No, tady je vidět nějaká... Ten rybníček byl takhle s tím kamenným soklem kol do kol, jo? Kol do kola, no. Ale on byl o hromadu větší. Jo, že tam chlapi... Plavili koně taky. A tamhle tím směrem, takhle, by měla být ta studánka. Tam mě zajímalo. Tak jdem? Jdem ještě kousek. Tadle strana byla míně obydlená, ty čtyři stavení jenom. Celkem jich tu mělo být 13. Jsou žlaby ještě z chlívu. Tady údajně by měli bydlet ty Homolkovi. To byla přízeň znova s těma Novotnejma. Vidíte, tohle jsou skrytý ty sklepy nebo studňa, to může být, to je studňa.
pozor, to zaroste a hupnete do toho. No, tak tady jsme bydleli my. My jsme měli ale dva sklepy, tři. Ono to bylo jeden sklep, tomu říkají do lochu, že se jde, ne? Tam bylo naložené maso. Potom byl loch na to, na brambory. Na brambory. Ale dále dva, tři sklepy. A tady je ten úvoz teda. A ten úvoz měl jaký význam? Proč je to? Chytal, to byla cesta a chytal vodu. Tady je velký kopec, Kadolec je na kopci. Ano, ano. Jo. No a chytal vodu, ale většinou to byla cesta. Že to propojovalo Kadolec, Lešnice, Rajnolec. Tohle, teď jsme teda tady někde na zahradě, tady tenhle... a tady tohle je ta studánka. Aha, tak ta byla úplně až jakoby... Tady je ta studánka, to byly jenom kameny, takhle. Na břehu toho rybníka, jakoby jasně, jasně za kousíček od té zvoničky, jasně. A tady tenhle, tento dům, co je hned, tak to je tady tenhle ten ostrov. No, ale to je hned tady toto. No. Jo, tady tento dům. A pak byla proluka. Hele, teď jsme, dívejte, teď jsme v téhle řadě. My jsme teď tady a proč jsme prošli tuhle těma, ano, jak ano, jsem říkal, ano, to. Ano, ano, ano. Teď vršek je teda tady, tam jsme, tady je úvoz mezi ano. tou chalupou a touhle chalupou je tenhle úvoz. Tato chalupa, je toto. No, no a teď je, vlastně je druhá řada.